Neexistoval někdo zápisu schopný pro zásadní okamžik jedno z nejrozlehlejších mycelií mírného pásma. Po hlavnímu rozmnožení jedné z mochomůrek přihlížely trosky domu. V témže okamžiku sounáleželo se stejným procesem jiné mochomůrky tlející torzolaně. Obě houby byly členkami téhož mycelia, tedy konkrétního zhluku podobných vláken, rozkládající se na neuvěřitelné ploše 400 metrů čtvereční. Ona chcíplá laně, která tu před 3 měsíci pošla na zánět v noze a jejíž půlroční vylekané mládě našlo svého konce v přesoleném guláši utajovaných milenců, myslivce Pavlaty a elektrikáře Kráse, do sebe začala přijímat spory, čímž se akreditovala do myceliového společenství ve stejnou dobu, jako probíhalo ono rozmnožování. A byl to tentýž okamžik, kdy celé mycelium pocítilo záchvěv kolektivního vzrušení. Nemá je tušení, ze které akce přesně tento pocit pochází a kam je má nasměrovat. Skrytou pravdou pro nevědomost celku se stalo jeho vlastní, nevyřčené rozhodnutí, které měl naplnit právě jeden ze zárodků z každé výše popisované výtrusnice. Tyto zárodky se totiž už při svém dopadu na živnou půdu rozhodly, že se stanou ženami. Flabr, Pygmalion či reklama na matony. Ve všech příbězích se objekt stává ženou z přání muže. Výtrusnice se obě rozhodly stát se ženou z vlastního přesvědčení. Vyhodnotili si ženské tělo jako cyklický metabolismus, v čemž viděli s naší komunikaci a orientaci. Tedy obě dvě hlavní protagonistky dostávají hned v úvodu příběhu dostatečnou míru vlastní autonomie, kterou symbolizovalo jak jejich neobvyklé rozhodnutí, tak neschopnost ostatních členů původního kolektivu zařadit si je do známých kategorií. Snad i proto je synchronizovaná společnost nezávisle na sobě pojmenovala stejným jménem, avšak jiným slovem. A to i kvůli jejich odlišné lokaci. Slezský gist, neboli nedodělek, špatný kus, stejně jako neposlušné, rozjívené děcko, sirotek i parchant. A jihomoravský zgarb, tedy něco nedokonalého, něco, co se nepovedlo, neovladatelný kus, něco, co nikdo nechce. Jak nás nabádá původ slov, každá z hub se narodila v jiné části čarodějného kruhu. Pomyslnou přímku mezi nimi vytvořila Fanny, zásadní evropská bojovnice MMA, která ve svém ponížení prochodila nejedny střelíce. Vzhledem k tomu, že její záletný manžel Fero během Fannina letního soustředění obrosil kdejakou kost, musela si v odpočinkovém podzimním období pořádně orazit od rodinného života. Fanny totiž v zimním, jarním a s odstupem i v onom letním období pumpovala do manželského svazku nezadržitelné množství neviditelné práce a péče, tedy čehosi, co její manžel nepozoroval, leč plně využíval. Pakliže se k frustraci z nekonečných myšlenek na domácnost přidalo ještě prozření z Ferova prostopášnictví, musela Fanny pryč. A vzhledem ke zlomené duši, srdci i namožené vřetení kosti z posledního kola proti Imanii Volenské, zabalila si Fanny batoh a odešla do lesu. Nechtěla jsem nikoho potkat a proto jsem se živila lesem. Navrtávala břízky a pila z nich vodu, žvíkala jsem bylinky a nijak nic víc nepotřebovala. Citovali ji po korektuře a před dalším utkáním tuzemské deníky. To, co však Fanny tisku zatajila, byl fakt, že to byly i mouční červy. Žížaly a především houby, kterými se živila, za což se po zbytek svého života nepřestávala stydět. Neplánovaný poslední den své podzimní pouti našla poblíž brněnských klobouků palouk s polorozpadlým stavením, ostružinami a malou zářnou zelenou plodnicí vykukující z trsů trávy. Pro úplnost informací měly redaktorky svým čtenářům připsat do sloupků ještě toto. Kukala jsem na ňu a ona na mě. A já jsem si povedala, že ju zjem. Taky už bylo, co si ju spletli s jedlou bedlou a o týždeň umreli. Bo ten jed působí až o týždeň. Zrazu máš bolesti břucha, jako by na těba šly mory. Pak z toho vyležíš a o týždeň umreš, bo ta huba ti rozlepla jatru. Keď som mi se ju utrhla a chcela syrovou zjesť, prasklo som rukou do koleň a zapřísahla sa Pánu Bohu, že odteraz už žádného chlopa nechcem ani vidět a tu hubu že zje Fero. A tak som ju dala do ubruska a běžela domů. Po 20 hodinách klusu s mírnou zátěží zastavila Fanny na hrabinském kopci a predátorsky pod sebou pozorovala čistě nabílenou chalupu Fera a Fanny Lochových. Když sbírala z kopce
a přibližovala se k vesnici Jaktař, obklopil ji nasládlý zápach. Začala hledat průvodce tajemného jevu i potkala se s červy prolezlými tlejícím torzem jakéhosi neznámého sudokopytníka. Sledovala rozklad, odhadovala jeho dobu a představovala si mužské tělo ve stejné kompozici. Rozhodnutá konat, odvraceje se a chtě pokračovat v cestě, zahlédla v nejzazším koutě zorného pole stejnou houbu jako tu, co si hýčkala v batohu na zádech. Tak si do jejího ruksaku dostal další jed a ona o to víc přidala do kroku. Chcela som zrobiť smaženicu a dát to dětkovi zežrať, bo mi chodil za kurviskama. A i do mojho loža ich vodil. A jednou som dokonce aj v jeho šufladě našla červené použité galitka. Keďže som ale přišla dom, našla som v batohu místo hub tie 2 malé ukřičaně. Tož. Co jsem měla robiť? Hodinu za hodinou běží. Fanny huždá 2 novorozeňátka. V 11 dopoledne se jí z ničeho nic začnou zvětšovat prsa. Ve 4 odpoledne už může kojit. Sedí, klidná, spokojená, kouká z okna. 2 houby v jejím náručí sají mléko a ona cítí záplavu mateřské lásky. V 8 večer vcházím do dveří. Před sebou epic fail. Odhalená ňadra nejnebezpečnější ženy, kterou jsem kdy poznal. Její zasněný výraz a u každého prsa jedno, snad moje, dítě. Ne, zakřičel snědý fousatý muž ve dveřích světlého pokoje. Nechtěl dítě ani tuhle ženu. Otáčím se na podpatku. Vedle ní stejně všem přišeli jako slaboch, tak proč by se jim projednou doopravdy nemohlo stát. Poslední pohled na dubovou podlahu, kterou brousil celé minulé léto. Futra, chodba a zahrada a rozpukaný asfalt na cestě. Fera víckrát v Jaktaři nikdo neviděl. A teď objevujte na rozcvičku, bo jak nebudete mít BMI pod 18, do žádných Vysočan se nepojede. Ukřikla starší robustní žena 2 tak 17leté dívky. Odcházeli v boxerských trenkách a bílých nátělnicích za malý domek. Na louku, kde se pásly ovce a na týden půjčené kachny, indický běžec. Vybírali slimáky z exotické a pěstěné předzahrádky, která se v jednom bodě měnila do houští plného kaktusu a agáve, představující v Jaktaři tolik nezbytný plod. Tak jako tak by se k tomu domu Fanny a jejich 2 parchantů neodvážil nikdo ani na 10 metrů. Celé pospolité výzce bohatě stačila historka tradující se již 5 let a související s návštěvou belgických turistů. Ti si po celém dni, stráveném pod šopou Strika Pepy, napájení pančovanou slivkou a rybízovým vínem, dovolili půjčit na návsi nezamčené kolo, patřící malé Zgarb. Když z hospody vylezla menší dívka se 2 zapletenými culiky, tradičním bindy mezi obočím a plným džbánem piva pro svou matku, chvíli jí trvalo, než si uvědomila, že kolem kašny jezdí právě její bicykl. Na jehož řídítkách, štangli a sedátku sedí 3 neznámí muži. Opravdu je chvíli sledovala a sváděla v sobě boj o další možnosti vývoje, teď už známé legendy. Tedy ze začátku přemohla stud a slušně pány poprosila o navrácení kola, které se už tak deformovalo pod váhou malého sluněte. Muži buď neslyšeli nebo nerozuměli, ale spíš jim byla ukradená. Zgarb si tedy celou situaci vyhodnotila jako šikanu, kterou jim ve škole představila sympatická externistka za použití edukativních videospotů. Ladným pohybem odložila džbánek piva a rázně zastoupila mužům cestu. Při jejich nekoordinované manipulaci se záměrem obět nenadálou překážku ji jeden z mužů, těžko říct který, sjel rukou po zapleteném copánku přes začínající obrys ňader až po zadek, který si během vteřinky 2krát zmáčknul. Zgarb celá skoprnělá stojí na témže místě další 2 cyklookruhy, během nichž pocítila na svém těle ruce všech 3 mužů, doprovázené jásotem a podporou zbylého belgického zájezdu. Po 3. kole uchopila Zgarb vztahující se dlaň. Druhou rukou dala přímý, pak zvedák, hák, načež rázně došla k jednomu z nich netušících povalených cyklistů a píchala ho 2 prstíčky do žeber. Na to se dotyčnému z nosu vyřinul pramen krve a on se svalil na záda. Zbylí 2 Belgičané se rozhodli dívku chytit a potrestat. Vyběhli za ní. Dívenka lov schvalovala a včlenila se do role naháněné kořisti.
Oběhla s muži kašnu po čtvrté a když se její náskok nebezpečně snížil, Sprutka se otočila, ve své výšce nejlíp dosáhla na jejich varlata, které přesně mířeným chmatem utrhla z chánovodu a oba pronásledovatelé se tímto zhroutili k zemi. Třetí, muž s nosem od krve, zděšeně utekl do Jaktařských ulic, kam ho ale malá Zgarb nehonila. Nevzrušeně se otočila, popadla čbánek, v hospodě si znovu poručila dočepovat pěnu, která mezi tím opadla, nasedla na vybojované kolo a odjela domů. 2 25leté dívky se propletly houštěnou kaktusu. Mávaly ženi za sebou, ovšem jejich pohled se upíral k cestě před nimi. Matka, nebezpečná veteránka bojových umění, zatínala prsty u nohou a stahovala půlky. Mávala a když jí dívky zmizely z dohledu, rozplakala se a do pár dní letargicky ulehla na kanape a nostalgicky se po dobu 2 měsíců dopřepínala televizními programy až k zahnědlým proleženinám, které si pak musela nechat chirurgicky ošetřit. Leitmotivem jejího života se poté stala soustavná práce s opuštěnými a handicapovanými lidmi, které se snažila přimět k bojovným sportům. Ke sklonku svého života pak jezdila s vozíkářským klubem Jaktař Box po evropských soutěžích, chovala 3 kočky, které i přes všechno upozornění nesnědly ani nevyškrábaly oči z důlků jejího mrtvého těla, když s ním strávili v uzavřené místnosti 9 dní. Smutné kočky se potom putovaly s selským pohraničím a přes léto napadaly souložící páry ve veřejném prostoru. Nadstandardní problém s tělem nastává u Gist i Zgarb v momentě citového vzplanutí. Obě patří výlučně do říše hub a jejich nahodilé transformace rozhodně nezahrnují osvobození se od jedů jím vlastních. Mluvím o smrtelném amaninu, který obě obsahují. Nicméně možnosti různorodého spektra pohybů byly pro jejich rozhodování v útlém věku zásadnější. Neznámá, leč vybraná těla sebou však přinesla nelehké požadavky spojené s kolektivním porozuměním, jehož dlouhou dobu nebyly ty 2 schopny. Jednalo se o jazyk, zvyklosti a neschopnost soužití s nerovným uspořádáním okolního světa. Drastická výchova jejich samozvané matky, neohrožené bojovnice smíšených bojovných umění, razantně upřednostňovala fyzickou sílu před popíjením nedělního čaje. Snad i to byl jeden z důvodů, proč si houby vykreslily realitu jako nástroj k manipulaci a moci. Intenzivní interakce vedená na několika frontách byla pro Gist ze začátku překvapivě skličující. Nejvíce v období jeho prvních lásek, kdy si uvědomil zdrcující dopady své vražedné sexuality. Tehdy musel čelit nechtěné a předčasné smrti svých vybraných partnerů. Následky na sebe nenechali čekat a postupně probublávali na povrch naivní agresivitou a erotickým nechutenstvím. Tato Zgarb se ukázala jako větší drsňák. Po ztrátě panenství související s lacinou příměstskou diskotékou Kravín, levnou vodkou a roztrhanýma kalhotkama pocítila ke svému tělu důvěru a zadostiučinění. Když po týdnu, nejspíš příšerných muk, identifikovala tvář krasavce Petra, toho, co nedbal jejího odporu. Postupem času se obě stotožnili s tím, co znamená jejich toxicita v novém světě a pokusili se ji nasměřovat správným směrem. Pro zkvalitnění společného prostředí, využívající výhod svých jedů, putovali napříč krajinou a produkovali společenské dobro v podobě eliminace vládnoucích elit. Dívky potkali, poznali a otrávili celou řadu mužů a žen, prekarizující jiné. Ovšem přemíra nastaveného koloběhu a neschopnost v tichém lese přesvědčit další jedy, aby změnili svá těla a pomohli jim v jejich úsilí, na obě působili jako sedativum. Trávili týdny odevzdaným potloukáním a sledováním, jak se místa, která uvolnili, znovu zaplňují ještě bestiálnějšími autoritami. Do těla se jim dostal adrenalin až poté, co rezignovali na lidské společenství a marně se pokusili navrátit se zpět do rodného mycelia. Nemožnost zvrátit své staré rozhodnutí jim ukázala přímou perspektivu. Sice po malých kručcích a s velkými nesnázemi začali v lidském světě jako sochařky rozšiřovat mycelium, tedy zhluk podobných vláken. Pokoušeli se propojit lidská těla. Mluvili jejich řečí, ovšem s využitím mykologických strategií a dosáhli nevídaného.
propojili mnoho lidských těl v jedno.